Good afternoon, ladies and gentlemen, and a very warm welcome to the Big Talk with the great Czech animator, director, artist, writer, author of objects and surrealist and many, many more aspects to the Jan Švankmajer. Please welcome Jan Švankmajer. He's joining me in a second. He's joining me in a second together with the moderator Robert Gray. But before that, I would like to say how much proud are we are in IFFR. Film Festival Rotterdam has a very long tradition with Jan Švankmajer. And yesterday, actually, we had the world premiere of his film Insect. And this is actually a celebration of our long friendship since 1995, as we counted it. We have shown all seven long feature films of Jan Švankmajer and a few short films of him. But before I invite the great master to join us at the stage, I would like to share a very wonderful quote of Anthony Lane from the New Yorker. The world is divided into two unequal camps, those who have never heard of Jan Švankmajer and those who happen upon his work and know that they have come face to face with genius. Please welcome Jan Švankmajer. I know. If you allow me, I will repeat this in a language that Mr. Švankmajer understands. Vítame naspäť v Rotterdame. Veľmi sa tešíme, že sme mohli mať včera svetovú premiéru filmu Hmyz, ktorý sme ukazovali aj v Cinemarte v 2011 roku. A tento úvod som, na úvod som prečítala citát Anthonyho Lanea z The New Yorker. Skúsim to preložiť. Svet je rozdelený na dva nerovné tábory. Prvý tábor sú tí ľudia, ktorí nikdy nepočuli o Janovi Švankmajerovi, a druhý tábor sú ľudia, ktorí spoznali jeho prácu a ktorí si uvedomujú, že sú tvárov tvár géniovi. Vítame vás v Rotterdame. And I would like to invite to the stage Robert Gray, who is going to lead the conversation. Robert Gray is our Canadian scout of the IFFR. You might know him because he's also a moderator. He moderated a few conversations before, like Olivier Assayas, I think 2 years ago. He also works as a translator, publicist, and not only for Rotterdam, but for Berlin, New York, and Cannes. Please welcome Robert Gray. Welcome. Maestro, thank you. Thank you, Ludmila. Thank you. Thank you so much, Ludmila. It's a huge honor and pleasure. We're so at the festival, so grateful that Jan Švankmajer has entrusted us with the world premiere of Insect, and that not only has he given us this film, but that he's traveled to Rotterdam to meet with us. Ludmila quoted Anthony Lane. I'm going to add another quote from a Czech colleague, a former Czech colleague of Jan Švankmajer. Miloš Forman said that if you put together Disney and Buñuel, you would get Švankmajer. And before we begin the conversation, to give you a taste of the film, because not everyone watching online at least has had the chance to see it, I will run the first clip of the film. Je to krásné něco mít. Svůj majeteček, svůj životní sen, naše hovínko, náš život.
zblázním radostí. Já se samou radostí zblázním. Na mou duši já se zblázním. Moje kulička. Moje kulička. Moje kulička. Moje kulička. As you may have seen from the clip, you see shots of Jan Švankmajer at work, the crew at work. The film contains, as in a way, insect. The film is a film within a film because there's a film about making the film. And part of that involves interviews with the actors. And each of the main actors has a moment where Jan Švankmajer asks him or her to talk about dreams. They sometimes lie on a couch, whether it's an analytic couch or just a couch to take a nap. They lie down and talk about their dreams. So perhaps I could kick things off by asking Mr. Švankmajer about his dreams, what dreams mean to him, and if there are any dreams that keep coming back to him, or even a dream that he had here last night in Rotterdam. Děkuju za tu otázku, protože sny v mém životě, ostatně jako v životě všech surrealistů, hrajou velkou roli. A samozřejmě, že tento vztah k těm snům se odráží i v mých filmech. Thank you for your question, because obviously dreams play a big role in my life, as dreams play a big role in the life of any surrealist, and of course they are also reflected in my films. Sny si zapisuju, mám u postele sešit, do kterého si sny musím zapsat, protože tak jako většina z vás, samozřejmě, když si to nezapíšete, tak je zapomenete. Ale co se týče tohohle filmu, tak samozřejmě ty sny, které se tam vyprávějí v tom filmu, ty nebyly ve scénáři. Já jsem požádal herce, když jsme začali točit,
aby si zapisovali svoje sny, které se jim budou zdát během natáčení toho filmu. Bohužel k tomu nedošlo a buď se jim hercům nic nezdálo, nebo si to prostě nezapsali a zapomněli je. Takže já jsem nakonec teda použil v tom filmu, to se musím přiznat, nikoli v jejich sny, ale svoje sny a sny svojí paní. Takže to tady vlastně ta autenticita toho je narušená, ale přesto jsem se ty myšlenky dát do toho filmu sny herců, který vytvářejí ty postavy, jsem se už nedokázal vzdát, i když teda celý ten můj záměr vlastně skončil fiaskem. Co se týče mých snů, tak mám většinou sny persekuční. Kdo se to tluče teda s názorem Sigmunda Freuda, který tvrdí, že naše sny jsou, teda splňují naše přání, ale on by určitě našel nějaký výklad, jak by převrátil tu persekuci v něco, co si přeju. Ale ty persekuční sny zřejmě se táhnou až teď do mého stáří, ale zřejmě vznikly někdy v dětství, protože já jsem vyrůstal za války a když jste se mě ptal, jestli mám sny, které se mi opakují, tak v tom dětství jsem měl jeden sen, že mě honí německý vojáci. A já jim utíkám přes dvory, které byly vždycky, a přes ty zahrádky a dvory, které jsou uprostřed bloků domů. A ty se mi zdály opakovaně. A já jsem musel každou tu cestu utíkat jinou cestou. Utíkat prostě přes jiné překážky. Prostě musel jsem stále vymýšlet nové formy úniku před těma vojákama. A tak jsem to řešil tak, že jsem vždycky ráno po tom, co se mi zdá ten sen, jsem šel na balkón, kterého bylo vidět na ty dvory, a vymýšlel jsem dopředu, kudy v příštím snu budu těm vojákům utíkat. Obviously, I write down my dreams. I keep a notebook by my bed because I think, like every one of you, unless I write down my dreams, I forget them. And so the idea for this present film was that I was going to ask my actors to share their dreams while we are shooting. But the moment I asked them, they either stopped having dreams or they did not write them down. And in the end, I used not their dreams, but my dreams and the dreams of my late wife. So in fact, the authenticity of this dream experience in my film is inconsistent, but I liked the idea very much and I didn't want to part with it, and I wanted to include this dream theme in my films. As for my own dreams, I always dream of persecution. That's my recurrent dream. And it is somehow at odds with Sigmund Freud's idea that dreams somehow fulfill our desires. But I'm sure that Mr. Freud could interpret my persecution recurrent dream as something that I actually wish. I have these films in my old age, but in fact they originated in childhood. I grew up in the wartime, and one recurrent dream I had was that I was always persecuted by German soldiers, and I would have to escape, and I would flee through this maze of courtyards and gardens outside our house. And every dream was different. Each time I had to pick a different way, there were different obstacles. And I remember waking up, I would go to the balcony and look at the maze of courtyards and try to design my escape route beforehand for the next dream. Tady v Rotterdamu se mi zatím žádný persekuční sen nezdál. Here in Rotterdam, so far, I have not had a dream of persecution. I'm going to invite the audience for questions later in the discussion, but if there's something that occurs to you, something that can't wait, please raise your hand and we'll try and bring you the microphone while we're talking.
Mr. Švankmajer, when you were here last in 2011 with Surviving Life, you mentioned that the starting point for that film was a dream. When you were here at the Cinemart, you also presented the project for Insect, and we've been eagerly awaiting it ever since. But I'm wondering, if dreams were the starting point for Surviving Life, what was the starting point for Insect? Ten impuls pro film Hmyz vlastně nepřišel z vnitřku mého, ale z vnějšku. Já jinak čapky nemusím, upřímně řečeno. A ten zavolal si mi někdy v roce 72, tuším, nebo 70, dramaturgie krátkého filmu, že pan ředitel, který tam byl nově dosazen po ruské okupaci, aby udělal ve filmu pořádek ideologický, měl umělecké ambice. Čili nebyl to jenom major státní tajné bezpečnosti, ale zároveň to byl velký umělec. A on přišel s geniálním nápadem natočit animovaný film, loutkový animovaný film podle hry Bratří Čapku ze života Hmyzu. A dramaturgie přišla za mnou, jestli bych to nenatočil. A já jsem řekl, že to je totální nesmysl, protože Bratři Čapkové napsali tu hru, jako kde přirovnávají k tomu Hmyzu lidi, jako, čili lidské hemžení k hmyzímu hemžení přirovnávali. A je to mizantropický film, tam, když budou ty postavy hrát loutky, které budou představovat hmyz, tak to ztrácí smysl. To musí hrát herci. A řekl jsem, že v žádném případě to dělat nebudu. Mohl jsem si to dovolit, protože jsem nebyl zaměstnanec, takže mi to nemohli dát příkazem, protože já jsem nebyl nikdy zaměstnanec krátkého filmu. Actually, the primary impulse for the film Insect did not come from inside, it came from the outside. In 1972, because I don't actually like the Čapek brothers and their work. But in 1972, the director of a Krátký film state company approached me. This was somebody who was actually appointed director of Krátký film after the Soviet occupation of our country. And he was supposed to somehow put things into order in that company and in Czechoslovak art. And he had artistic ambitions, so he was not simply a major of the state security police, he was also a great artist. And he approached me that he wanted me to make a puppet animation film based on the play by the Čapek brothers titled Pictures from the Life of Insects. And he wanted me to make it as a puppet animation, as a story of insects, which is nonsense, because actually the Čapek's play is a parable where they liken people to insects. Their futile scurrying and fretting to and fro is likened to insects. So actually it has to be actors. It didn't make any sense to make it as a puppet film with insects. And I told him that there was no way I was going to make it. I could afford to make such a stance because I was not actually an employee of the Krátký film company. No, jenomže stalo se něco, co se mi občas stává, že i když jako věc odmítnu a nechci se tím zabývat, tak moje nevědomí je jiného názoru a začne se tím zabývat nějakým způsobem. A vyšel z toho námět, nebo respektive filmová povídka, která stála na zrodu tohoto filmu. A já jsem ji přinesl do dramaturgie, že když by se měl nějakým způsobem stát, kdyby se měla stát hra Bratří Čapku jako podkladem pro nějaký film, takže bych si to představoval takhle, kde teda ty herci jsou, představují to živí herci teda, ne loutky. A to samozřejmě bylo odmítnuto.
a ten můj námět putoval do šuplíku, jako ostatně řada námětů a scénářů z té doby. So in fact, I refuse this idea, but as it so often happens, my unconscious is of a different mind. So in fact, unconsciously, I started to think about it, and I ended up writing a story, a treatment, and I suggested that in fact the characters are represented by live actors, not puppets, and I submitted this treatment, which was promptly rejected, and. In fact, the Čapek brothers' play was thus adapted by me, but the dramaturgy rejected it at that point. To je výhoda, když svůj nejlepší produktivní věk prožijete v systému, který je postavený na cenzuře, tak prostě řada těch nápadů putuje do šuplíku a když potom přijde stáří, tak stačí jenom šuplík otevřít a můžete vytahovat o tom tak nápady ze svých 30, 35 let a můžete jít točit. So in fact this idea was shelved and in fact that's a great advantage if your best productive years are spent under a system that employs censorship and rejects most of your ideas because they pile up on the shelf and in your old age you can always reach to this work of the 30 or 35 years and you have the stockpile of ideas you can go back to. I'm very curious. Prague. Two brothers, two Prague writers in the 1920s, writing about insects. In 1915, another Prague writer had written about men as insects or insects as men, Kafka. Was Kafka an influence on the Čapek brothers or in any way on this film? Jestli ovlivnil Kafka bratři Čapku, to nevím samozřejmě, ale spíš bych pochyboval, protože ta hra Bratří Čapku je taková jako placatá proti tomu Kafkovi. A můj film určitě samozřejmě ovlivnil ten Kafka. A taky tam je citace, kterou ostatně viděli na té ukázce, kdy se herec promění v hmyz. Ale zároveň to není jenom Kafka, ale je to zároveň parodie na metodu Konstantina Sergejeviče Stanislavského o převtělování herců. Whether Kafka influenced the Čapek brothers, I don't know, and actually I would doubt that, because the original play is actually quite flat, it doesn't have the depth of Kafka. As for the film, it certainly has a Kafka influence. In fact, you could see it in the clip we played, where the actor metamorphoses into an insect. But it's not simply Kafka, it's also a parody of Stanislavski's method of actor becoming the role. Thank you. In the play, you mentioned that the Čapek brothers, under the pressure not of perhaps censorship, a state censorship that Czechoslovakia knew, but under public pressure, changed the ending of their play. Which ending did you go with? Originally they had a pessimistic ending, they changed the play so it had an optimistic ending. Which ending did you choose to film and why? No, to snad bylo vidět, že jsem si vybral ten optimistický konec. Protože k tomu filmu, tak jak byl traktován a tak jak ten příběh tam vyznívá, nemohl být jiný konec než optimistický. Obviously I went for the optimistic ending because that's where the story goes. You cannot have another ending than an optimistic one. Thank you. Perfect. You've appeared in your films before. You've given an introduction to films in your film. But this is the first time, I think, that you've shown behind the scenes.
And I'm wondering why, and if this play, that this film has a special place in your oeuvre, in your body of films for you. On se ptal na ten úvod taky, nebo ne? Ne, hlavně na ty dokumentární věci, jo? You are mostly asking about the documentary sequences? The introduction, yes, that's right. Yep. Ano. No, tak jinak můj vstup do toho filmu začíná začíná tím úvodem nepovedeným. Já jsem začal ke svým filmům točit úvody a předmluvy vlastně prvně u Šílení, pak jsem udělal i u Přežít svůj život a tohle vlastně třetí předmluva k filmu, kterou jsem použil, a to navzdory všem kritikům, který mě za to kárali. A je to bohužel poslední můj film, takže už další předmluva nebude. A je škoda, protože možná, že si natočím jenom nějakou předmluvu. A film už k tomu nebude, ale mě to začalo těšit, ty předmluvy. Jinak v původním scénáři samozřejmě nejsou tyto pasáže, ty vstupy jakoby pseudodokumentární do toho filmu. My jsme v těch posledních filmech, kdy jsme si koupili digitální kameru, tak jsme točili vždycky film o filmu. A tam se nám podařilo vždycky zachytit některé momenty, které byly nechtěné, které schazovaly víceméně tu práci naší a byly plny bezděčného a objektivního humoru. A mě bylo líto, říkal jsem si, to je škoda tohle nevyužít, tyhle ty momenty. A tak jsme se rozhodli, že během filmu budeme vlastně celý ten proces toho natáčení filmu točit. Protože tam nemůžete si říct, teď budu točit a teď se něco stane zajímavého, co potom tam do toho filmu dáme. To jsou věci, které vznikají náhodou, takže to nikdy nevíte, kdy ta náhoda přijde. Takže jsme točili, máme natočený vlastně celý proces toho natáčení. A ten konečný obraz toho filmu samozřejmě vznikal potom ve střižně, kdy jsme vybírali z toho materiálu, z těch tisíce metrů natočeného materiálu, jsme vybírali takové ty věci, které se nám zdály, že zapadají do té atmosféry toho filmu, ale nejenom do té atmosféry, ale i do té ideje toho filmu, toho zmaru, toho zoufalství a té degradace, té civilizace. Takže ten film vlastně vznikal až ve střižně, ta definitivní podoba. As for the forewords, the botched forewords, I started rather to enjoy them. In fact, I made my first foreword to a film in Lunacy and then in Surviving Life. And this is the last film. In fact, I make these introductions to defy my critics who don't like them and take objections. But I started to rather enjoy them, and I'm sorry that this is the last film. Maybe I will just make an introduction as a standalone piece. And as for these pseudo-documentary sequences, they were not originally in the script. On my recent films, when we got a digital camera, we started to make the making of also filming the process of making my films. And I realized that they are full of these involuntary moments of humor, things that go wrong, basically. And there is a wonderful objective, involuntary humor in them. But of course, obviously, you cannot schedule these moments. So with this film, we actually shot the entire process of making the film. And then we found these moments of coincidence or correspondences with the atmosphere, but also with the subject of the story. So the final form of the film was, in fact, created in the editing room when we went through these miles and miles of footage, of documentary footage, where we filmed the whole process. And the idea of the film to which we tried to, it is not, it is the, these
moments correspond not simply with the atmosphere, but also with the idea of despair, of the impending doom of our civilization with its decay and degradation. When did the idea of incorporating the making of into the film occur to you? Kdy vás vlastně napadlo, že tedy zařadíte do filmu i ty ukázky toho, jak se ten film dělá, nebo tyto dokumentární momenty? At what stage in the filmmaking? I think I've been explaining that now, why I decided... No, not why, but when. At what point in the writing, in the filmmaking? Ale vlastně kdy při tvorbě toho filmu jste se rozhodl takhle, nebo v scénáře? Ve scénáři to samozřejmě není, tak to ani by nemohlo být ve scénáři. A tam nejsou ale ani to vyprávění snu. Ten scénář je jenom tím příběhem těch ochotníků. Ale toto jsou věci, které vznikají tou improvizací při tom tvůrčím procesu. Já totiž nechávám ten tvůrčí proces, mám rád, když je otevřené co nejdéle. Já nejsem ten režisér, který napíše scénář, udělá ho... A je to pro něj jako dogma, je to prostě definitivní věc, kterou už jenom realizuje. Já bych takhle neuměl ani natočit film, já většinou se ani do technického scénáře nedívám, když točím. Někdy ho ani vůbec nemám. Já rád improvizuju a spoléhám na nápady, které přijdou v okamžiku, kdy je člověk plně soustředěn na tu věc, kterou dělá. Nevěřím, že vymyslíte všecko u stolu. To prostě nejde. Když přijdete na plac a najednou vidíte herce, vidíte, jestli se dobře vyspal nebo špatně se vyspal, vidíte ho v kostýmu najednou, vidíte ho v prostředí, který chcete točit, tak najednou to prostě celé, to, co jste napsal u toho stolu, je najednou je k ničemu. Takže já si většinou, když už teda chci točit podle scénáře, tak si ho píšu vždycky na ten den předem. Ale ten takovej ten scénář, který je na začátku vůbec toho tvůrčího procesu, ten je důležitý pro produkčního, aby mohl udělat rozpočet. Vůbec není důležitý pro mě. A jak začnete točit, tak se to začne nabalovat. Jako když pustíte z kopce prostě sněhovou kouli a dole vám vyjde prostě obrovská koule, tak podobným způsobem já dělám filmy. A tohle to samozřejmě jsem nevěděl, který z těch takzvaně dokumentárních záběrů použiju. Ale to, že to budeme dělat, že to budeme točit, to byl nápad těsně před natáčením. Jsem si říkal, ano, budeme natáčet film, budeme točit tohle. To třeba se tam něco pěknýho, zajímavého zachytí a já to pak použiju. Ale nebyl jsem zcela jistý, jestli to vůbec použiju. To prostě byl nápad, který stál ale na začátku. Není to tak, že bychom začali až někdy v půlce filmu si vzpomněli, že to budeme natáčet. Stál na začátku toho natáčení. Sorry. So obviously this idea of including the documentary sequences was not in the script. We also didn't have the dreams in the script. The script basically was simply the story of the amateur theater production. But I don't believe that you can write everything in a script beforehand. I'm not somebody who writes a very detailed script. I don't even look at a technical script when I'm actually making films. That's something for my production manager so they can, and for my producer so they can make a budget. But I don't think that you can script everything. I like to keep the creative process open as long as possible. I like to be able to improvise. So, for example, if you arrive on location or in the studio and you see that the actor maybe has slept badly or they have slept well, or you see their costume, you see all these little details that create the situation, and I like to take it from there. I don't believe that you can script absolutely everything. And as for this film, the idea that we are going to document the creative process and maybe include it, that's something that originated right before the shoot.
I had the idea that we would do this, and perhaps then, if something happens, if it is interesting, that we will include it in the final form of the film. It wasn't something that we would come up with in the middle of production. That was something that was there from the word go, but it emerged fairly closely before we started shooting. One of the other wonderful aspects of those is showing how the films are made and the pleasure you seem to take in the handmade aspects of filmmaking. This isn't digital filmmaking, it's not trickery, it's... I'm not going to go into details, you'll see the film, but people doing very manual things to create sound effects, for example. And I'm wondering, in the film at least, the camera operator is using a 35mm camera that he drops at one point. So is there any part of the production where you embrace digital production, or are you committed to old school techniques? And what is that? And what do they give you? Ta virtuální realita, která se dá docílit digitální formou, je samozřejmě technika, která dává řadu možností filmu, ale je to technika jako kterákoliv jiná. Já nemůžu říct, že bych proti ní měl nějaký výhrady po technické stránce, ale mám vůči ní výhrady takový jako emocionální. Já se zabývám kromě filmu a to jsem začal jsem s tou experimentací někdy v 74. roce, kdy jsem přestal smět točit svý filmy a začal jsem se zabývat taktilní experimentací. To znamená hmatem ve vztahu k imaginaci. A začal jsem dělat taktilní objekty, taktilní básně, taktilní divadelní scénáře. Dokonce jsem potom, když už jsem po těch 7 letech směl točit, tak jsem začal dávat ty taktilní pocity i do svých filmů, jako například do možností dialogu nebo Zánik domu Asherů. Ale víte, ten moment toho dotyku, prostě u té virtuální reality prostě mě chybí. To je jako kdyby člověku prostě chyběl jeden smysl. A i když film je svrchovaně audiovizuální jako médium, tak přesto je schopen právě pomocí zraku zprostředkovávat ty taktilní pocity. A hlavně při tom tvůrčím procesu, tím, že se dotýkáte při té animaci těch věcí, navíc, že pracujete s věcma, kterých se i předtím, než vy jste se jich dotýkal, dotýkali jiní lidi. Proto já rád pracuji se staršíma předmětama, které prošly už rukama jiných lidí. Ne nový věci, prostě s novýma věcma nerad pracuju. Tak prostě to dává tomu filmu ještě jeden emocionální rozměr. A to chybí u té digitální technologie, u té virtuální reality. To je nedotýkaná realita. A to mi na ní vadí. This digital form brings us virtual reality. And of course, that opens many possibilities. And in one way, it's a technology or technique like any other. And I don't object to it from any technical perspective. My objections are of an emotional nature. In 1974, I was banned from making films, and instead I embarked on experiments with the connection between imagination and tactile sensibility.
And how they are connected. I created tactile objects, tactile poems, and even tactile scripts, which I, the moment I was able to make films, I tried to translate this tactile experience into cinema. I did that in Dimensions of Dialogue, or for example, in The Fall of the House of Usher. And I think this moment of touch is something that is extremely important, in fact, and it is totally missing in these digital technologies. It is as if you lost one whole sense out of your five. And although cinema is, of course, an audiovisual medium, it is peculiar that through sight it is able to translate tactile experiences. That is something that I've always tried to mediate, not only through sight, but also through objects, especially old objects. Things that have been touched by many hands. That's why I like to use old things. I don't like to use new things. And I think that lends it a whole new emotional dimension that is completely lacking from digital technology. That's why that's something that I miss there. It is a technology that lacks the human touch. It is untouched. Musím se přiznat, že ovšem jeden počítačový záběr animovaný jsme použili ve svých filmech, a to v Otecánkovi. A to se nám, jsme si říkali, to jsme nebyli schopni udělat klasickou animací, a to je, jak Otesánek saje mléko z prsu matky. Tak tento záběr je dělaný počítačově. Tento jediný záběr v celé mé tvorbě. But I have to admit that there is this one shot in my entire ever where I was not able to use classical animation, where I actually used digital. It occurs in the film Otesánek, Little Otík. And that's the moment when Little Otík is sucking his mother's milk from her breast. We were unable to do this with classical animation, so that's actually digital. This is a single digital shot in my entire ever. You touched on the objects, tactile objects, and your objects that have been touched a lot. You're a great collector. You have a tremendous collection of African art, of many different collections. Do you still collect works? Ano. Zrovna na Vánoce jsem si dal dárek jednu masku kmenen Gére. I have given myself a present for Christmas. I got myself a mask by the Ngere tribe. Kterou jsem koupil v Berlíně přes internet. I bought it in Berlin through the internet. I'll take me if there are any questions that come to mind immediately. Yes, please. Well, just wait one second. If you wouldn't mind standing up, we'll bring you a microphone in the middle of the first part of the room. And then we're going to run another clip and keep going. Yes. Thank you. Would you mind standing up so we can see you? Yeah, absolutely. Thank you. I have two questions, if it's possible, briefly. Your work, your protagonist, very much reminded me of collaborative work by Jan Faber and Ilya Kabakov. I'm just curious, is there any connection with your work here, or it just exists in parallel? And the second question is... Nerozumím. Já vám nerozumím vůbec. To, jak vlastně tady pracujete s tím hlavním hrdinou, takže jí to připomnělo práci Jana Fabera a Ilji Kabakova, zda tam je nějaká souvislost. And the second question that you claim that I think we'll let Mr. Švankmajer to answer. Ne, žádná souvislost. No, there isn't any connection there. Okay. And the second question that you claim that this film is going to be your last, and I'm wondering how is it to make a full stop? How does it feel? And what does it mean for you? Thank you. Já jsem vám to možná špatně přeložila, já jsem vám řekla Kabakova, měla jsem Kabakova herce, kterého ona měla na mysli. No ne, já ho neznám ani.
I think I mistranslated because I misheard you. So there is not a connection with either Ilya Kabakov nor with Mr. Tabakov, in fact. And the second question, a ta druhá otázka byla vlastně, jaké to je pro vás takhle udělat tečku za svojí tvorbou? Jak říkáte, že to je váš poslední? Tak já jsem neudělal tečku za svou tvorbou, já jsem udělal tečku za filmem. A to ještě jenom za celovečerním. Nevylučuju, že natočím nějaký krátký film, ale když se podíváte do mý filmografie, tak vidíte, že tam mezi jednotlivými filmy celovečerními je 5 nebo 6 let prostě pauza. To není proto, že bych jako byl tak lejlínej nebo tak málo schopen imaginativně myslet, že bych nevymyslel další scénář. My jsme měli vždycky další scénář hotovej, když jsme končili ten předcházející film. Ale prostě nám 5 až 6 let trvalo, než jsme sehnali peníze na náš nový projekt. A když si teda přečtete k našim věkům, k našim rokům, když si přečtete těch 5-6 let, tak dojdete k nerealistickému číslu prostě. A takže jako co se týče věcí, které se dělají kratší dobu, jako jsou třeba objekty, kresba, koláž, no tak to já stále dělám. Já už jsem od konce, co jsem to dělal tenhle film, tak už jsem udělal nejméně takových 20 nějakých objektů nebo koláží. Takže já každý týden odjíždím do svého ateliéru na 4 dny a tam 4 dny pracuju. Odjíždím tam se svým psem, kterýho jste viděli ve filmu Hmyz, který se mnou i režíroval tam, tak ten se mnou jezdí do ateliéru, tam my spolu jsme, on tam smí spát v posteli, v Praze nesmí. A tam prostě pracuju, jsem tam izolovaný, no a pak na sobotu, neděli jezdím do Prahy a to spím ty 2 dny. And as for making a full stop in my work, it only concerns feature-length cinema, in fact. I am not stopping my work. It's only with long-form film. If you look at my filmography, there are always gaps of 5 to 6 years between my feature-length films, and it's not because I'm lazy or uninspired or unable to finish a script. In fact, in the past, every time I finished shooting a film, I also had a new script for my next film ready, but it takes 5 to 6 years to find the funding, to get the money to make a film. And if you add the figure of 5 or 6 to my age and to the age of my producer, Mr. Kalista, you reach a completely unrealistic figure. So I am not saying no to short films or collage, drawings, objects. In fact, I've finished more than 20 of those since I finished this film. I continue working. Every week I spend 4 days outside of Prague in my studio. I bring my dog with me. You saw the dog in my film. He's actually co-directed the film. He's very happy to work with me because he's allowed to sleep in my bed in the studio outside of Prague. So that's what we do. And then I come back for the weekend and sleep 2 days. But I continue working like that. Bobby. The dog. Bobby. Bobik. I think we'll run the second clip if we can have it. Václave, člověče, to neumíš udělat zlej kukuč. Pamatuj si, že když tady vykoukneš, tak kojný musí ztratit mlíko, jak říká vám nebožník Vucky. Připraveno? Tak jedem. Narodil se malý cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. U postýlky mu stály maminka, mamka, tatíček. Oba dva k sobě hlavy strkali, strkali, strkali. Ukaž. Běž dolů a koukej.
Stávej a krop. Narodil se cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. Narodil se cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. U postilky stál. Jdi pryč, jdi pryč. Abych uteč. Připraveni? Jeden. Narodil se cvrčíček, cvrčíček, cvrčíček. Narodil se cvrčíček, cvrčíček. Narodil se cvrčíček, cvrčíček. Narodil se cvrčíček, cvrčíček. Narodil se cvrčíček. Cvrčíček, narodil se cvrčíček, cvrčíček, narodil se cvrčíček, cvrčíček, narodil se cvrčíček, cvrčíček, narodil se. Krek! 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 Saura, běhna, ty flundra, šupka, peštie, jatina, takhle se mi peleš, tuvák, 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 tuvák. Obolte v zlato hřích a mocný meč. Tuvák, tuvák, tuvák. Stop! Já myslím, že byla dobrá. Takže my se vidíme v pondělí. Ano, na shledanou. Tak aspoň takhle, Václave. The actress who Mr. Švankmajer, of whose work Mr. Švankmajer approved in that clip, is Kamila Magalova. And we have a special treat for you today. Ms. Magalova is here with us, and we would invite her to join us for the discussion. No, it's for, please. Thank you. I'll come back to Mr. Švankmajer first. You have such wonderful cast in all your films. You have amazing actors. What are you looking for in your actors? Já obsazuju herce podle pusy a podle očí. I always cast actors by their eyes and their mouth. To počujem prvýkrát, pretože ja som sa pýtala pana režiséra, ako na mňa prišli a že čo ich teda zaujalo. Jednoducho vybrali sme si vás, tak ale teraz viem prečo. Nie, to je podľa očí a podľa pusy. Well, this is the first time I hear it because I had no idea why they chose me for this film and I tried to ask people like how did you find me? How did you choose me? And they said, well, I always heard the story was, well, we picked you. But this is the first time I hear it. Oči, jak se říká, jsou, je okno do duše člověka. A pusa ta vyjadřuje agresivitu toho člověka. Takže to je strašně důležitý. To jsou dva důležitý prvky v obličeji. Nos už daleka není tak důležitý. Bez něj bychom se obešli. Actually, these are the two most important features, the eyes and the mouth, because eyes obviously are the window to the soul, and the mouth expresses aggressivity. So they are two very telling and very important features. Nose is not as important by any stretch. I could do without a nose.
Ludmila was telling me before that she had a talk with Zuzana Kronerova, who you worked with as well. And Zuzana said that you would ask for 100 takes of a close-up of the face or part of the face. So Camilla, let me ask you, what was it like working with Jan Švankmajer? What makes him a special director? What's unusual about his work? I'm so sorry, my English is very bad, and I need translator. Jak se vám pracovalo s panem? Ale já jsem, understand. To je, víte, to je tak, když vám zavolají z produkce nějaké, buď filmu, alebo z televize a povedia vám, že by chceli s vami točiť film, tak prvé, čo je, samozrejme, zistíte, ktorý režisér, a hlavne scenár je dôležitý. A prvé, čo je, si prečítate scenár a to je ten prvý moment, keď si poviete, aha, do toho idem, alebo do toho nejdem. Ale keď mi zavolali, že pán režisér Švankmajer má záujem o to, aby som s ním točila, tak ma vôbec nezaujímalo, aký to bude scenár, o čom bude ten scenár, lebo tak ako na začiatku sa tu hovorilo o tom, že sú ľudia, polovica, ktorá pozná Švankmajera a polovica, ktorá nepozná. Tak ja mám to šťastie, že na sklonku svojej kariéry som mohla s ním spolupracovať. You know, when they approach you from a film production that they want you to do a movie, you usually, the first thing for me is to read the script. You read the script and then you decide whether you want to be a part of it or no, or not. But when they approached me that this is a film by Mr. Švankmajer, I didn't even want to see the script. I wanted to do the film. And as you said, as you mentioned at the beginning, one half of humankind does not know Mr. Švankmajer, and the other one is the lucky one. So I am very lucky that at the end of my career, I was able to work with Mr. Švankmajer. How does he direct you? What does he ask of you? I've heard actors describe him like a puppeteer. Like a marionettist, and viete, ja som tiež bola na škole vyučovaná tým, že mi teda dávali do vienka, že je dôležité si prečítať toho Stanislavského a herec by sa mal riadiť tým, že sa prevteluje a tak. A iste, že treba to brať s rezervou, áno. Ale veľmi ťažké je pre profesionálneho herca, ktorý je zvyknutý na dramatické role a teda musíte sa do tej role istým spôsobom predsa len vžiť a prispôsobiť sa tej postave a odrazu prídete a pán režisér od vás chce, aby ste hrali ochotnícky. Čo je veľmi ťažké pri tejto profesii, keď ju robíte profesionálne. A, takže to bolo také najťažšie, ale veľmi rýchlo, myslím aj s mojimi kolegami, sme si na to zvykli a bavili sme sa tak, ako sa možno aj bavil pán režisér, lebo napríklad boli scény, kde táto, ktorú sme práve videli, kde ma teda zabíjali, vždy sme išli maximálne dve ostré, čo je tiež tak niečo úžasné, lebo v mojej kariére som najmenej ostrých išla vo filme alebo v televízii najmenej 10 krát. A tu bolo ich maximálne dve, aj to vtedy, keď pán režisér si povedal, že poďme ešte jednu, pretože mne sa to strašne páčilo. You know, my training is in acting, so obviously at school we imbued Stanislavski, you learn to inhabit the role. Obviously you have to take that with a grain of salt, but that's difficult for a professional actor to then be asked to act as an amateur. And so that was actually the only or the most difficult part of the role. Otherwise, I think we had great fun. And in fact, we did every shot, maybe we did maximum two takes. And in my experience in cinema or in television, we would always do at least 10 takes. And even here, we would do the second one just because Mr. Švankmajer would say, let's do it another time. I enjoyed this one. I'm going to open up to the audience in just one second. But Mr. Švankmajer, you started as a young boy with a puppet theater at home.
many of your earlier films involved puppets. Was working with puppets good preparation for working with actors? No, pro takové filmy jako já točím určitě. Certainly for the kinds of films I make. Ne, tak jo, já točím imaginativní filmy. A v těch imaginativních filmech je všecko stejně důležitý. Herci, kostýmy, prostředí, rekvizity, to všecko je stejně důležitý. Čili nepreferuju to postavení toho herce, jako je v normálních filmech, že teda na prvním místě je teda herec. To není pravda, protože všecko, co jsem teď vyjmenoval, může být nositelem významu u imaginativního filmu. I make films that I title imaginative films or films of the imagination. And in this kind of film, the actor doesn't have the privileged position it has in other types of cinema. Because in my films, actors, costumes, props, objects, everything can carry the meaning. And in this sense, they are all on par. And therefore, the actor does not have this privileged position because everything can carry a meaning. Já jen chtěl ještě dodat jenom to, že v imaginativním filmu vlastně ty herci nepředstavují většinou jenom ty postavy, ale ještě symbolizují něco jiného, něco, co je za těma postavama. Takže to ten výkon, jako když by byl jako psychologicky, tak jako to je zahranej, tak jako to je u normálních filmů, tak by to působilo podle mě směšně. And also in my films, actors don't only represent the character, they also represent something beyond the character, something that transcends the character. Symbols, for example, there is a symbolic level as well. So if the performance was psychological, if the actor came to inhabit the character and the role, it would be absurd, in fact. Ja som len chcela podotknúť, že my sme tento film celý točili v Knovízi, kde teda chodí pán režisér 4-krát do týždňa, ak hovorí. On si tam totiž to kúpil, to je taká malá dedinka, 25 km od Prahy, a kúpil si tam staré kino, ktoré už bolo na rozpadnutie, dá sa povedať, a tam si urobil ateliér. A my sme celý čas točili v tejto starej, skoro rozpadnutej búde. A to nám teda skutočne, najprv keď som tam prišla, sme tu budeme točiť pol roka, tak som sa najprv povedala, ako to dopadne, ale to nám veľmi pomohlo, lebo my herci sme sa naozaj začali cítiť ako ochotníci. V takýchto priestoroch a podmienkach pracujeme. Žiadne karavány tam neboli, tam nebol žiadny catering, ani hoci dali nám jesť, ako nehľadovali. Ale bola to úžasná spolupráca, boli sme tam ako v jednej rodine, kúrili sme tam starými kachlami, ešte uhlie sa do ne pridávalo, čiže skutočne to bol ochotnícky súbor, ale na úrovni. A ja som rada, že som to zažila. Musím protestovať, pretože... Počujete, ja bych preložila, čo říkala pani Magala. In fact, when we made the film, it was made in Mr. Švankmajer's studio, 25 kilometers outside of Prague. Mr. Švankmajer has bought an old, dilapidated, disused cinema. And when I first saw it, that dilapidated shack, and to think that I would spend 6 months making a film there. But in the end, actually, you know, it's an old place. It has a coal stove, and it helped me very quickly to inhabit the role of an amateur, somebody involved in amateur theatricals. But no, it was great, and we worked as it was very productive. We worked as one family, but this location, the studio, the setting really helped me become an amateur actor. Musím protestovat, protože za prvé to není moje studio, to jsme koupili tady s Jaromírem Kalistou po listopadové revoluci. Jsme koupili staré kino v malé vesnici, to je pravda. To jediný bylo pravda. A to jsme zrenovovali a udělali jsme z toho obrovský studio, který konkuruje prostě Barandovu a jiným světovým studiím. To je pravda. A máme kompletní vybavení, sice ty kamery jsou z 30. až 50. let, ale my s nima umíme pracovat. Máme svoje světla, máme svůj střihací stůl.
čili zcela jsme vybavení úplně jak hollywoodský studio a tohleto je zkreslený, to má nějaký představy takový, jak by mělo vypadat studio. Takhle má vypadat studio, jako my ho máme. The only thing that you said that was actually true was that our studio is in a small village 25 kilometers outside of Prague. It's not only my studio, I bought it with my producer Mr. Kalista after 1989, after the revolution. And it's perfectly renovated. It has all the equipment we need. Okay, the cameras are from the 1930s to the 1950s, but they are perfectly functional. We have full lighting equipment, we have the editing table, and maybe you have some misconception regarding what a studio should look like. This is practically Hollywood. This is what a studio should look like. Rozdiel medzi géniusom a obyčajnou herečkou, vidíte, ten iný pohľad. Well, that's the difference between a genius and a common actress. Since Mr. Švankmajer mentioned him, I'll just point out we're also very lucky to have with us a longtime collaborator of Mr. Švankmajer's. You could almost say that this was his second marriage to his producer who's accompanied him throughout his career, Mr. Jaromír Kalista. Je takové vlastně jako druhé manželství, který vás provázel tedy velkou část vaší tvorby. This was one of the sessions that sold out the quickest, so I'm sure there's a lot of interest on the audience, people who have questions to ask. If you'd raise your hand, we'll bring you the microphone, and I'd just ask you to stand up so we can see you. There's a question in the second row in the middle, at the far end. We also have a question on the stage right here. Over the course of your career, over the course of your career, do you feel that your films have been more an exploration of your inner self or more of social commentary on the world around you? Sociálním komentářem toho okolního světa nebo jsou zkoumáním vnitřní vaší cesty nebo vaší duše? Jsou to vlastně introspektivní filmy nebo je to spíš komentář? Žiju v tomhle světě, tak je dost těžký se od něj odpoutat a věnovat se jenom svému nitru. Takže samozřejmě obojí je tam. V podstatě by se dalo o těch filmech mluvit jako o psychosociálních. I live in this world and I am a part of it, so it's obviously difficult to ignore it. So both aspects are true. And I cannot really make films that are simply an exploration of my inner life. And I would call these films psychosocial. Sir, if you wouldn't mind standing up. Thank you. Your films are wonderful. I've got two questions. I hope it's okay. And one is if you enjoy or how you respond to the films of David Lynch. And if you've seen any connection to your own work in him. And secondly, your films are very funny. Very often these clips were hilarious. Can you repeat the first question? If you enjoy the films of David Lynch. Jestli máte rád filmy Davida Lynche, jestli tam vidíte nějakou spojnici s vašimi filmy. And určitě. Kdybych to měl nějak obrazně nějak vyjádřit, tak bych řekl, že sedíme u stejného jezera a lovíme v něm. Certainly I enjoy Mr. Lynch's films and if I were to express this figuratively I would say that we are sitting at the same lake and fishing in the same water. And your films are very funny. Naše filmy jsou velice legrační, mají velký humor. And I wondered if you see a connection between surrealism and humor and comedy. Je nějaká spojnice mezi surrealismem a humorem a komedií? No samozřejmě surrealismus, to je jedna z jeho konstant, humor, ale není to humor takovej, který vidíte ve filmových veselohrách, je to černý a objektivní humor.
Well, certainly, obviously, humor is one of the mainstays of or dominant traits of surrealism, but it's not the kind of humor that you see in comedies or in cinema. It's black humor, or what I would call objective humor. Jo, André Breton vydal, že jo, antologii černého humoru a třeba Peretova poezie je plná humoru, ale je to samozřejmě humor, který se odehrává na rubu reality. Čili není to takzvaný veselý. Je to spíš vnitřní humor. André Breton, for example, wrote the anthology of black humor, or Prevet's poetry is full of humor. But of course, it's a different type of humor. It's the humor on the reverse side of reality. It's not the cheerful or mirthful humor. It takes place inwardly. It's the inner laughter. Thank you. Other questions? In the middle. Thank you. A few years ago, a friend of mine went to Prague to work as an animator on Pat & Mat, known in Holland as Buurman & Buurman. And I thought, would you still encourage young artists to go to Prague and learn the trade? Because she told me there is no any stop motion industry in Holland. To nevím, protože animovaný film byl v podstatě zlikvidovaný. Krátký film, pod který spadal, je už více jak 10 let v tom, jak se tomu říká. No, to, co říkal on. Já ho neslyším. Já už jsem hluchý, takže já s tím mám problémy, když někdo... Takže ty malé studia, které vznikly, dělají samozřejmě takový jako buď reklamy, nebo dělají takový jako Pata Mata, prostě takový televizní večerníčky a podobné věci, čili jsou zaměřený spíš na tu komerci, kde by se naučil jako klasickou animaci, to prostě studio Jiřího Trnky, kde já jsem točil skoro všechny svoje animované filmy, prostě to neexistuje už. Takže já si myslím, že v podstatě animovaný film do jisté míry skomírá v Čechách, takže ať se jde učit někam jinam. I don't know if I would advise you to come and study animation in Prague, because in fact, Krátký film company that I made many films for is in limbo. It has gone bankrupt, and for more than 10 years it is gone. And the Jiří Trnka studio, where I also made a lot of films, basically no longer exists. So there are many smaller studios, but they do advertising or TV cartoons, mainly commercial work. So my advice is, if you want to learn classical animation, go and look for some other place. Questions? We have a question in the second row in there. Yes, thank you. Moc vám děkuju za vaše filmy, moc se mi líbí. My question is whether it basically comes back to dreaming and the role that they play in your film. I was wondering if you've ever experienced lucid dreaming, and if not, whether you ever have the urge to take your dreams in a certain direction. So, to use them as a creative outlet in themselves. No, lucidní sny jsou zajímavý a mám jich taky pár ve své sbírce, ale jsou dost zácný, musím říct. A jsou zajímavý v tím, že v podstatě máte pocit, že můžete ovládat ty sny. To je docela zajímavý. A bohužel tedy, jak říkám, mám jich jenom pár. Škoda. No. Dá se to cvičit. Říká, že to dá cvičit. No, možná, že se to dá cvičit, no.
Lucid dreams are unfortunately extremely rare. I have a few in my collection, and they are defined by that sense that you can actually control that dream, but unfortunately they are very rare. I have had only a few, but it's a capacity that can be trained. Mr. Švankmajer, don't you think he looks like the young man in Lunacy? Vypadá jak in more? Lunacy. Jestli, že vypadá jako ten mladík ze Šílení, ten mladík, který vám položil otázku. Jo, ale není to on. Yes, it's but not him. Another question. Please. Thank you for all the inspiration you gave us. I've got many questions. I will just ask one. According to you, what is imagination? No, já říkám vždycky, že imaginace je největší dar, který nám příroda dala, že není pravdivý Engelsovo rčení, že práce poličtila člověka, ale já si myslím, že právě imaginace poličtila člověka. A imaginace je skutečně něco výjimečného, s čím nikdo v živočišné říši nevládne než člověk. Asi to je to, čím se asi člověk... Jediný moment, v kterým se asi člověk liší od třeba zvířat. Imagination is nature's greatest gift to mankind. And I think that Engels got it completely wrong when he said that it is work or labor that makes us human. I think that's completely wrong. It is in fact imagination that makes us human. And imagination is something completely extraordinary, completely unique in the animal kingdom. And I think that imagination is probably the single thing that differentiates us, that sets us apart from animals. Charles Baudelaire říká, že imaginace je královna lidských schopností. Myslím, že není lepší definice. Said that imagination was the queen of human capacities, and I think that you won't find a better definition than that. Mr. Švankmajer, Bobby doesn't have imagination? To znamená, že váš Bobík nemá imaginaci. Že váš Bobík nemá imaginaci v tom případě. No nemá, no, když se to viděli, jsem ho musel vyhazovat tam. Ten šel po těch kuličkách červených. Well, he hasn't. You saw that in the film. He just went after the balls. Thank you. If you could raise your hand so we can see you and bring you the microphone. Mr. Švankmajer, do you ever look at your films, your old films? How do you see them? Moc ne. Já se toho bojím, vždycky tam najdu něco, co jsem měl udělat jinak. I don't really rewatch them. I'm scared of doing that because every single time I do that, I find things that I should have done differently. That's not how we see them. Ano, ale my ostatní se na ně tak nedíváme. Cože? My ostatní se na ně tak nedíváme. Questions. Yes, please. Since you just mentioned them, how long did it take you to make your older stop motion shorts, such as Dimensions of Dialogue? Jak dlouho jste dělal možnosti dialogu vlastně? Jak dlouho? Krátký filmy jsme dělali, myslím, tak asi tak 3 měsíce. These shorter films. Když nebyla nějaká velká příprava, třeba já nevím, u Dona Shina se museli vyrobit ty masky a takový, tak tam to bylo samozřejmě vždycky delší, ale možnosti dialogu tam se akorát odlili herci a pak se do toho mačkali a pastelína během natáčení. Čili já to tak typuji, já už si to samozřejmě nepamatuju, ale typuju to tak na 3 měsíce.
I don't remember exactly, but these shorter films usually took about 3 months, unless there was some more complex or complicated preparation, like on Don Juan with the puppets. But with Dimensions of Dialogue, if I remember correctly, we actually made the casts of the actors during production, so I don't think it took more than 3 months. In the second row here in the front, there's a question in the middle at the back. Hi. So I'm mostly wondering, when many things actually, but how do you see the difference in process between making a short film and jak a feature film? Jak se teda liší ten proces tvorby kratšího filmu a celovečerního filmu? V čem je to v čem je ten velký rozdíl? Tak s tím, že ten krátký film děláte ty 3 měsíce, zatímco ten dlouhý děláte prostě minimálně rok. Já v tom jinak tam nevidím žádný rozdíl prostě jako v tom tvůrčím procesu. I really see no difference. You make the short film for 3 months and the feature length for about a year, but in terms of the creative process, I don't really see a difference. Já k tomu přistupuji úplně stejně. I approach them in exactly the same way. There's someone in the middle in the far. The back. So Tarkovsky defined film as sculpting in time. Do you have your own special definition of film? Tarkovsky říká, že natáčet film je jako socha z času nebo socha v médiu času. Má to nějakou vlastní definici filmu? Nespomínám si. I can't remember any such. I can't remember any kind of definition. Já totiž nevidím nějakou velkou specifikaci ve filmu, řekněme, oproti básni nebo oproti obrazu. Já si myslím, že to je úplně v podstatě všecko, jako je to jen otázka profesionální zručnosti, protože poezie je jenom jedna. A je úplně lhostejno, jakými prostředky se jí zmocníme. Takže jako neberu film jako něco, co by jako mělo nějaký zvláštní, kromě těch technických prvků samozřejmě, nějaký zvláštní specifikum. Já se na to dívám úplně stejně a přistupuji k tomu filmu úplně stejně jako třeba k objektu nebo k koláži. You see, I don't see any specific aspects in cinema that would set it apart from poetry or painting. I approach them in exactly the same way. And poetry is only one. And all these things, all these ways of approaching it, is just a matter of your technical skill, obviously. And with the film, obviously, there are all these very special technical aspects. But I don't approach cinema in any way differently than I approach poetry or making objects. Ms. Magalova, Mr. Švankmajer, thank you so much for bringing us this film. We look forward to welcoming you back with your next film next year, I hope. Thank you.